Čus, jsem Švedika, dneska je Švedika z dalšího Gas Station Simulatoru lidi a dneska začínáme tím, že tady máme nádherný policajty, no to není moc reálně dobrý. No nevadí, nějaké tady v pohodičce krásně obsloužím hned na začátek, co mi jako jinýho zbývá, že jo, takže padej policajt, tady máte palivo 15 litrů, nádhera, to je úplně úžasný. Nicméně lidi, dneska budeme pokračovat samozřejmě dál, protože se vám fakt jako minulý díl opravdu líbil a já jsem za to strašně moc rád, protože mi ta hra fakt jako strašně začala bavit, že jsem si doma i sám jako doma začal hrát tuhletu hru, že jsem prostě začal nějak trošičku jako, no trošku hrát jako co si budem a fakt jako musím říct, že to vypadá velmi dobře, musím říct, že se mi to fakt líbí. Nicméně lidi, dneska teda fakt budem pokračovat, nicméně získal jsem teda peníze od policajtů, 270 dolů na začátek, mi přijde docela ideál. No a mohli bychom samozřejmě trošičku pouklidit právě tady teda tenhle ten náš rajon tady. Doufám, že se mi dneska i odemknou nějaký další nový součástky, jako součásti tohohle velkého celého pozemku. Vidíme ještě, jak to tady nějak jako zvelebíme. A nebo se nám taky třeba možná jako podaří třeba, no jak to říct, jako nějak tady koupit nějaký nový jako věcičky. No těžko jako říct. High score, nice. OK, vrhneme se lidi do toho. Doufám, že se vám lidi bude ten další díl samozřejmě líbit, protože jako prostě já nevím, jako mě fakt jako tahle hra strašně baví a bylo vidět, že prostě i vás to hodně baví, takže doufám, že jako prostě nadále budeme takhle pokračovat v této hře, protože teď to fakt jako záleží jenom na vás. Takže jestli chcete lidi další díl, hoďte tam ten like, prostě klasika, já tady odhodím zase samozřejmě tuhle tu madraci, takže každý vlastně tam něco hodíme, vy hodíte like a hodím madraci a bude to jednoduchý. No a jo, počkej, hoď to tam, šup, je to tam madrace, hodná hezky v odpadkáči. My samozřejmě dneska uklidíme samozřejmě tady ten náš, tady tu naší stanici, nějak to tady prostě reálně jako uklidíme, musíme se do toho prostě nějak reálně vrhnout, protože už to tady fakt jako hodně zapáchá, je to tady fakt jako hnus. Teď to samozřejmě můžeme zvednout a můžeme to teda i samozřejmě někam jako dát, nebo to taky můžeme dát i do hajzlu, jak vidíte sami. No, nebudu to sem zatím teda mudáčko dávat, já spíš teda chci dát jako všechny ty věci právě do hajzlu, abychom se toho teda zbavili, nebyl tady žádný odpadky a podobně. Zatím teda koukám, že nikoho tam teda jako jsme neměli, takže to je cool. No a pokud se mi to teda podaří, to dneska tady teda krásně všechno asi se mi to dneska moc nepodaří teda jako uklízet, jak tak koukám, no, protože ona to jako moc tahle ta věc hra asi nechce, jako abych tady moc uklízel. Tak jako, zajímavý, no, to jako chceš vědět prostě jako, že taký to, ne kámo, uklízet nebudeš, ne. Ale jako já to tak tady prostě jako ráně udělám, jako jsem na to fakt zvědavý, jako jak to tady potom jako bude vypadat jako celkově, když to potom bude celý jako zrenovovaný. Fakt se jako na to těším, jak to bude vypadat, protože jako fakt se na to těším, uvidíme, no. Sakra, mi tady někdo čeká, ty krásou, chce palivo, nazdár, na, vem si prosím tě palivo, já mu to tam takhle krásně hodím a počkej, já můžu dát dokonce i shift, jakože boost, jo. Nice. Docela cool, že takovýhle boostík, jo. To je velmi dobré, to se mi líbí. Ale konečně se mi teda podařilo tady dát úplně totálně do hajzlu všechny ty špinavé věci, co tady teda byly. Takže díky bohu za to. Takže máme to konečně nějak jako tady hezky upravený. Teď koukám dokonce nějaká flaška, to je fakt úžasný. Tak flašku ještě teda vyhodím. No a pojďme se teda pomalu, ale jistě vrhnout teda na tu další věc, co vám teď dám na mysli, a to, že bychom si teda koupili konečně nějaký to nový nářadí, to koště bychom si koupili. A můžeme to tady teda konečně nějak teda vysmejčit, aby se samozřejmě jezdil daleko více lidí, protože prostě vydělávat peníze nějak prostě musíme. Nicméně, ale mám tady samozřejmě policajta, takže Poldo, kolik chceš benzínu zase ty? Tak, kolik chceš? Už? Jo, až moc se teďko postaví vždycky. To je vždycky otrava, než prostě řeknou objednávku. Dobrý, další 20 dolarů, takže paráda. Takže hele, beru teda tohoto koště a musíme samozřejmě to tady teda nějak jako vysmejčit. Čušte na to, vidíte to tady sami, že fakt jako tady jako bordelu hromada. To je fakt jako šílený. Tohoto můžu taky vyčistit? Ne, nemůžu to vyčistit, já jsem si myslel, že to můžu taky vyčistit, ale evidentně ne, což je velká škoda. Ale hele, jako daří se mi to tady jako udělat, jako vidíte vlastně pod mojí webkou, vy to teď v podstatě v tu chvíli jako nevidíte, ale mám tam jakoby nějaký statistiky, kolik to tady teda mám jako vysmejčit, jo. Ale ještě poslední věc, a to by mělo být tohle, nice. Takže úkol splněn, easy. Objednej odvoz odpadu pomocí počítače. OK, počkej, tak já se teda ještě v rychlosti teda jdu kouknout, jestli právě nějaký další odpad bych ještě tam teda jako nenarval, protože čušte na to, jako
fakt jako tady toho je hromada, tak aby si toho vzali co nejvíc. A jak ještě jeden odpadek jsem tady jako krásně našel, takže easy, dám to teda sem. A myslím si, že asi jako v tuto chvíli by to asi mělo jakože stačit, že už bohužel žádný jako tady nějaký tady odpadky tam dávat jako teďko nebudu. Maximálně tady tu lahev, tady nechápu, co tady jako dělá. No a dobrý, takže jdem teda objednat samozřejmě teda nějaký ten odvoz těch odpadků, takže tu máme tady dodávka, odvoz odpadů, objednat. A počkej, kdo je sakra, ten nějaký Denis? Denis se občas objeví na sejci a posprojuje grafity na stěny. Zastáv ho tím, že nejí budete házet věci, dokud se nevyleká. Nové dolasti, ježišmarjan, tak to je fakt skvělý. To je spíš jak nějaká horová postava, ty gráso. Názdár, ty zmetku, jako vážně. Pojď sem ty, počkej, ty chuligáne, počkej, já potřebuji nějaký teda věci po něm házet teda. To je docela takový napr teda, počkej, zbavte se Denise, 2 ze 3. Pojď sem. Počkej, zase jsem to hodil. Kupte si majský váleček a natřete počmarané zdi. Podělaný Denis. On už utek? Yes. Konečně zdrhnul. Protože já teda reálně teďko nevím, co jako po něm mám právě jako házet, no to je jako to nejhorší. Ještě jim ještě odpadky, tyjo. To jsem si toho nevšimnul, boha. No jak pojďme teda koupit právě zase jako další nářadí. Tady máme teda malický váleček, takže samozřejmě můžeme teda právě hezky natřít aspoň tu stěnu. Takže šup, malický váleček, dáme si tam nějakou teda možná jinou barvu, nebo dáme si třeba odstín takovejhle, hele, počkej. Já jsem to udělal blbě. Počkej, já to vždycky musím teda držet evidentně tady v tom zeleném, abych to krásně teda natřel. Oh, nice. Tak to se mi celkem na jednu stranu docela líbí, že jako můžeme jako si natřít hezky tady dělat tu celý ten barák. Takže to když tak potom za chviličku zkusím právě jako nějak jako udělat. Jinak teda týpek, která přijel konečně s tím odpadem. A co teď? Teď se ten fakt jako rád je zvědavý, jako co se jak sakra jako bude dít. Jo, už tam teda nějaký odpad sebral, ale kámo, furt tam zbývají nějaký věci, nechci jako nic říkat, jo. Možná i toho tolik, že to ani nestíhá jako. No, těžko říct, no. No nic, já jdu teda natřít samozřejmě tady zase tuhle tu stěnu a uvidíme, jak se mi to teda jako podaří. Vypadá to, že to je v pohodě, takže parádička. Dobré, tak já se vrdu teda na natírání vlastně celého baráku. Dokud to nebudu mít lidi hotový, tak prostě musím to nějak udělat celý. Musí to prostě hezky vypadat, když má poldové zas. Ok lidi, mám to teda krásně natřený, takže úplně totálně jako ideál za mě teda úplně. Já jsem úplně strašně spokojený. Nicméně, můžu to teda natřít i vevnitř, mě tak jako celkem zajímá. Vypadá to, že asi můžu, takže bychom to měli ještě natřít teda kompletně i vevnitř, ty krásy, teda jako... Je to docela náročný, teda tohoto natírání, protože to hrozně dlouho trvá, než to prostě máte hotový. A tak jako, co se dá jako hodně jako dělat, nicméně. My musíme teda dál teda jako tady prostě makat, takže já teďko asi na nějaký barvení momentální chvíli teda jako kašlu. Musíme tady teďko dát tady té hezké slečince, hezký benzínek, musíme pořádně tam natlakovat nějakou tu nádrž její, no, cože, no, chápem se. No a počkej, mám tady další quest, najděte ten správný nástroj pro vloupání se do kufru auta, cože? Komu se mám vloupat do auta? Kámo, počkej, šperhák. Vemte šperhák a použijte k otevření kufru. Wow, počkej, takže já takhle tady můžu jako tohoto otvírat, no tak to bude ještě docela vtipný. Jaj, toto odemykání, ježišmarja, tak to si pamatuju, tyjo. To je z... No má ze Skyrimu nejvíc, no má z... Nebo ze Skyrimu a z Oblivionu, to je totálně. Prostě převzatý. Nice. Kresba Dust Bowlu. $10 jsem za to dostal, tak nice. Tak jo, zaveste obraz Dust Bowl uvnitř čerpací stanice. Počkej, to se můžu jak někam pověsit? Wow, ale počkej, jako kam? Jo, nejhorší, já vůbec to tady nevím, jako kam bych to měl sakra dát, že jo. Jo, takhle, baťoch, jasně, kresba, můžu to dát třeba sem, no, why not. A tady bavě mám i ty hodiny, tak pojďme na ty hodiny takhle hezky sem zpátky, aby se neřeklo. Ne, ty hodiny jsem tady prostě nechci, ty hodiny mi přijde prostě divný. Hele, zase sem někdo jede, takže super. Máme nakoupit lidi dvě police, aby jsme tady měli zase daleko hezčí. Takže za chviličku já je půjdu teda nakoupit, jinak by the way už máme litr. Máme tisícovku. Ty gáso, to je mega hustý, docela jako hodně jsme si polepšili, jako celkem čumem. Já jsem hodně zvědavý, za jak dlouho si budu muset postavit normálně tu moji nějakou myčku aut, to by bylo mega hustý. Kdybychom si to ještě mohli dát dneska, ale uvidíme. Nicméně hodíme boost a
Dobrý, 54 zase doma. Takže jo, pojďme teda objednat ty dvě police. Prvky, police, nealko a svačinky, jo. OK, počkej, takže my si můžeme vybrat malý regál na nealko nápoje, tak nebo velký regál. To je tak, já rovnou beru velký, ne? A na svačinky hodíme tak kam prostě velký, nazdar, prostě nebudu šetřit, jo. Prostě to musíme mít. Umístíte dvě police do čerpací stanice. Počkej, já to jako kde mám sakra jako ukládat, když prostě já to tady třeba jako ani nemám. Nebo, počkej, baťohu, police, jasně, velký regál, kámo, tak to je obří. Tak to jsem třeba ani jako vůbec nečekal teda jako. OK, tak třeba ten regál bych hodil právě třeba, počkej, hodíme Ečko. Hodíme to třeba někam sem, můžu projít? Nemůžu, tak to teda musíme dát úplně kompletně někam jinam. No dokovat teda nevím, co je sakra tady tohleto. Až se to tam teda jako něco vystaví, tak jako zatím to bude teda momentální chvíli teda asi tady. A ještě potřebujeme teda tu druhou věc, tu druhou polici a tu hodíme teda jako sem. Takže nádhera, ideál za mě. Kupte si další parkovací místo pomocí PC, jo. Parkovací místo? OK, tak to jsme ještě neměli, takže oni tady lidi nemohli parkovat, no tak to je nice. OK, takže zadáčo je první parkovací místo, jo. Lidi tady teda konečně můžou parkovat u nás, díky bohu za to. A další parkovací místo, kolik stojí třeba, co mi tady zatím jako vůbec ani neukazuje radši, no. Počkej, hele, koukneme, skláme teďko, jo. A počkej, domov, to nic. Parkovací místo, kdyby se to mi to snad mělo ukázat, ne? Ne, neukáže, no tak to je divný, protože možná máme ještě jako nejspíš tutoriál, tak kvůli tomu, no. Přijměte hovor od strýčka, dobře, tak jdeme si pokecat se strejdou ještě. Protože asi nám jako něco chce, jestli nechce spát, možná splatit ten dluh, no sakra. Sakra, on fakt chce ty peníze zpátky, ale hlavně, že mi ještě tady dal, jo, police mi doplnil, takže vlastně můžeme prodávat právě nějaký věci tady odsud, takže to je na jednu stranu aspoň jako dobrý. Takže, super, tak, prosím tě, ty chceš taky něco, takže kolik chceš benzínu? Jasně, málo. Parádička. OK, tak já jsem hodně zvědavý, teda jestli tady mi někdo teda nově teda bude zastavovat, hele, už tady někdo bude parkovat, tak to je cool. A myslím si, že tímhletím právě jakoby skončil právě ten tutoriál v fulzovkách, teda maximálně mám teda jako ještě nějaký úkol a takhle. A moje zbývající půjčka, kámo, já na to mám, to si až srandu, jo, 5 minut, jo. Zbývající půjčka $5000. A to jako jak mám sakra sebrat. Jak mám sakra lidi tohleto vydělat? To mi jako fakt jako někdo řekněte, protože já fakt jako reálně nevím, já jsem teďka utratil docela dost peněz a on mi najednou řekl, že chce jako 5 litrů, jo, tak to je fakt skvělý. A za ženská, co bys si prosím tě přála? Kup si něco, ať můžu konečně splatit dluh. Tak co to bude ženská, co si budeš přát? Hele, tady pokladná pomocí shiftu hybejte pásem, jasně. Tak co to tady teda tentokrát máme? Máme tady teda nějakou takovouhle věcičku, jasně. Tady máme tohleto, tady dáme popcorníček a ještě tady máme tyhle ty věcičky, ty to toho chce docela dost. Jsem má jak nějaká samoobsluha, ty kráso, co to sakra je tohleto. Jsem má jak nějaký Tesco Express, nebo jak se tomu říká, tady máš $22 jenom? To si děláš legraci, ne? Tak málo? To já bych čekal víc, jo, to je hrozný, jo. Co se dá dělat, no hele, paprika nějaká, dobrý, tady máme ještě tohle, tohle ti tam naskenuju, dobrý. Co bys chtěl? Tohleto, ještě dej máš pringlesky a tady něco pro kočky, ne, to jsou jak skytlosky, ty kráso, $14, no tak taky málo, jo. Měli byste mi dát jako víc dolarů, no, teda nechci říkat, jo, za 3 minuty, jo, zbývající čas 3 minuty, kámo, to prostě nemám vůbec jako šanci splatit nikdy, kámo, já si spíš myslím, že mi sem právě někdo přijde a bude chtít právě nějaký jako výpalný nebo něco takovýho, no, nebo prostě nevím, no. Chcete půjčku zaplatit, přijde do počítače a najdete stránku půjčka, no. Já bych jako rád zaplatil, ale teda jako toto asi nedám, no. Tak počkej, pojďme teda zajít do počítače, půjčka. A můžu mu zaplatit nějakou aspoň část, jo, takže... Dobře, tak mu dáme stováka, stováka, stováka. Dobře, nic víc jako mu asi nedám, no, protože, no, jako čas mi jako nenabil trošku, no. To je fakt na pěst tohleto. Nevím jako, jak mám jako jinak splatit půjčku. To bude hodně špatný asi. Asi mi prostě přijde prostě týpek, který mi tady sem přijde zmlátit, no, co se dá dělat. Počkej, neříkej mi, že už nemáme palivo. Žádné další palivo do ajzlu! Mně došlo palivo! 400 potřebujeme, no tak to jsme opět totálně v řiti. Takže dodávka, dodání paliva, potřebujeme teda palivo za. Počkej, objednávka byla slyšet, aby bylo dostupné kapacitě. Dobře, tak teda bohužel 200 litrů, no, tak objednat, no, nejsou peníze, počkej, cože? Resetovat objednávku, musíme tam teda dát takhle, 200 litrů teda nedám. To je docela dost na prd teda, jakože si tam teda nemůžu napsat, kolik přesně chci, no.
Fajn, no tak bereme jenom teda 100 litrů, jako co mám jako reálně dělat, no, vzal jsem si 100 litrů. Jako, no, celkem rip tohoto, jako, fakt jako nemám prachy, jako měl jsem si asi koupit ty police menší, no, ale tak já jsem jako počítal s tím, že už to bude aspoň do budoucna, no. Tak nic, no, sakra. Benzín mi už teďko krásně teda dojel, takže paráda, aspoň teda něco mi tady teďko přijelo. Problém je ale spíš, kámo, on chce odjet, aha, no. To je tvoje chyba, kámo, že jsi teďko, jako, odjel, no, teď musíme teda načerpat benzín, no, prostě. No, s tím se takhle asi neudělám, no. Takže, úplně na pohodu, hezky si tam přetankujeme benzín, on si s tím teda snad jako vyhraje, ne, já si vlastně nemusím dělat vůbec nic, ne. Tady furt troubějí dementi, tady dokonce týpek už je v něm, i ježišmarja. No, pěkně, no. Nicméně lidi, 12 sekund do příjezdu strýčka, no, tak teda, jako nechci říkat, ale trošičku se začínám obávat, jako. Uvidíme ještě, jak to rádi dopadne, protože, no, to nebude dobrý. Hele, přijměte telefonní hovor, kámo, jo. No, čas vypršel, neměníte z toho špatný pocit, jste neměli moc času, no, no právě. Neměl jsem skoro žádný čas, teda, jako nechci říkat, no. Tak jdem, dobrý, já budu teda zvednout telefon, uvidíme, co teda ten strejda, no, uvidíme, co se bude dít dál. Hey, punk. Where's our goddamn money? No, tak jako trošku jsme dostali přes hubu, no, jako co to, jako, co jiného očekávat, co si budem, no, ale, jako, teď jsem fakt jako reálně zvědavý, co se sakra bude dít, protože jako, nevím, co se sakra reálně teď děje. Jak kdyby sem přijížděla nějaká mafie, nebo já nevím, co to sakra je. Nebo jak kdyby mi někdo chtěl taky půjčit, nebo já nevím, těžko říct. Vůbec třeba teď nechápu. Týpek mě teda našel a wake up, Sam. You've got a gas station to run. What the fuck? To je hláška ze Cyberpunku, trošičku předělaná, bože můj. Bože můj. OK, takže asi nejspíš jako v pohodě, prostě nás zmlátil za to, že jsme mu teda jako nedali ty prachy, ale možná se ještě pokecáme teďko s ním znova teda v telefonu, nebo těžko říct, no hele, pojďme se pokecat. No má ten strejda se nám normálně omluvil a vlastně peníze za půjčku mi byly vráceny, takže mám 560 dolarů, že paráda. Stejně jsem je omluvil za to, že tohoto jako přepísknu, protože tohoto ten, kdo mě zmlátil, nebyl prej Strejda, že to byl právě nějaký týpek, který právě to měl za něj vyřešit, což trošku jako, no přepísknu to prostě jednoduše. Takže v pohodě prostě nemusíme mu platit těch 5 litrů a že prej mi dokonce dává i možnost, že si od něj můžeme vzít právě nějakou půjčku, takže to se celkem taky ještě tak jako může někdy hodit. No. Tak či tak, já teďko tady teda samozřejmě udělám samozřejmě tenhle ten benzín, že má, co to je za nějakýho nabouchanýho týpka tohleto. Kámo, co to je za nějakýho ranaře, bože můj. Šílený, OK. Jde mu dát benzín, aby se neřeklo a bum, benzín máme, 50 dolarů hezky, děkuji. No a já teďko vám doufám, že, počkej, ne. Neříkej mi, že týpek sem jenom přijel, aby mi sem dal věci do odpadku a pak odejde. To si děláš zimě legraci, ne? To je zmetek. To je hrozný. No dobré, tak já aspoň teda jako domaluju právě tyhle ty stěny a máme teda jako vyřešený, protože mám to tady fakt jako hrozně hnusný, to je úplně hrozný. By the way, teďko koukám, že dokonce mám nějakou výzvu, že mám koupit nějakou venkovní dekoraci, jo. Tak pojďme se pát na tyhle ty dekorace. Venkovní dekoraci, počkej, tak asi můžu vybrat. Maximálně teďko můžu koupit jenom tohleto, to je všechno, no, tak za 20 doláčů bychom to koupit mohli, no, aby se neřeklo. Prostě splnili jsme úkol a to je asi jako to nejhlavnější. Ale já mám tady pohodu, co si teďko chce koupit, tak mu teďko tady teďko vezmem. Dobře, bajcky, tady máš tohleto, jasně, pringlesky, tak tady máš další věc, kámo, šup tu pringlesky, dobrý. 11 dolarů, dobrý. Takže parádička, no a já přemýšlím, co bychom teďko dali, jo počkej, kupte si druhé vylepšení čerpací stanice, to kolik stojí, kámo, hele, ukaž to, vylepšení a požadavky, počkej, já už to koupil? Fakt, že jo? Počkej, jak se to vylepší?
Ježi, mám dvě místa, kde můžete teďko čerpat ten benzín. Že můžu být jako dvě auta najednou a mě se tady i rozšířilo. Oh, tak to je cool, to se mi líbí. To tady budu muset ještě nějaká vysmejčit tohleto, ale to je mega cool. Co sakra tohleto? To mám jako auto tady někde? Nejde to způsob, jak vstoupit do skladiště a otevřít brány? Dobře, počkej, tak to se v rychlosti teda na to ještě jako mrknu, protože tohle to vypadá velmi dobře. Ukáž, hele, otevři to, počkej, jo, musím zajít dovnitř úplně komplet, jo. To je, podle mě tady tudy, já jsem tady totiž už byl, a tady mám teda prej otevřít tu bránu. Buďte obratný, brány skladiště mějte vždy zavřené, jak by vám někdo mohl něco ukrást. No to nechceš, no, to jako reálně nechceš, ale toto vypadá jako velmi zajímavě tohoto, že tady můžu dokonce hrát na něco a takhle. No, to ještě budu muset jako vysmejčit, no, tak jako nevadí, no. Dobré, tak vidím to lidi jednoduše. Toto teda bude teda naše skladiště, který potom si nějak teda můžeme jako zprovoznit, ale to budeme když tak nějak někdy příště, pokud vůbec. A vidím, že na to spíš, že dneska to už asi lidi ukončíme. Pokud se vám videjko líbilo, hoďte like a uvidíme se když tak někdy příště u dalšího pokračování. Zatím, čus.